Tišnovské koupaliště je připraveno na novou letní sezonu, a to včetně vládních nařízení, které jeho fungování provází. Vodu v brouzdališti i v sousedním velkém bazénu už ohřívá slunce. Jejich teplotu okusí první návštěvníci v sobotu 12. června. U vstupu do areálu ale musí splnit podmínky ministerstva zdravotnictví, které bude kontrolovat obsluha na pokladně. Návštěvníci se určitě můžou těšit na to, že koupaliště se zkrášlilo, máme novou fasádu, schodiště se opravilo, tak to jsou asi nejviditelnější změny letos na koupališti. Letos byly drobnější, hlavně kvůli covidu. Testování na koupališti provozovatel nezajišťuje a omezena je rovněž kapacita plovárny, která běžně činí 1600 návštěvníků. Kapacita koupaliště je na polovině své běžné kapacity, ale nikdy nebyl problém, že by se návštěvníci nevešli a věříme, že to nebude ani letos. Stejně jako pro provozy restaurací a jiných podniků, tak i na koupaliště by měli návštěvníci být testovaní, případně mít u sebe prohlášení. Cena vstupného se pro letošní rok nemění. Dospělí zaplatí 90 korun, děti od 6 do 15 let 40. Každý den bude od 18 hodin vymezena v bazénu dráha pro kondiční plavání. V pátek a v sobotu pak navíc prodloužena otevírací doba o hodinu, tedy do 21 hodin.